Ahoj, opět se vám hlásí Doktor Z s dalším dílem z hry Total War Warhammer 2 z našeho Let's Play za Skaveny, konec kola, jdeme dál, šup, rychle, odklikni to, tak kura. Uvidíme, musíme vyrazit s našimi, co chcete, vojenské spojenství. Já chci tu konfederaci, ale ono se nám to asi nepodaří, protože jsou na tom líp, tyhle, než my, to je ten problém. Mi to zkazí plány úplně, ale totálně, já to vím, že mi to zkazí plány, mě to naprosto jasný a vyžádám si větší platbu, ale... A oni to nevezmou. Jo, oni chtějí, abych se přidal do války proti těmhle s těm, hele víš co, no ty kašlu. Můj jediný cíl je s nimi vlízt do konfederace. To by bylo... Počkej, jak to, že jsme s nima ve válce, what the fuck, kde jsme? To je někdo úplně jiný, ty jeskyně velkého netopíra, to jsou trpajzlíci. What the fuck? Vždyť tam byli... Ty jsou tady, aha, ty jsou tady. Proč jsou tady? Proč s nima jsme ve válce? Nepřijal já jsem tu válku předtím. Přijal jsem to, nebo jsem to nepřijal? Já už nevím. Mírová smlouva. Hele, co kdybyste mi dali víc? Střední. To vezmou. Jo, super. Dobrý. Okay, trošku hrabivej, chamtivej. Válečná tlupa orlů, to je super jméno. Jo, máme technologii. Paráda. Čímž my si budeme moci dovolit úroveň, no to mi je teďka jedno, vědnost pro nové rekruty, to mi taky jedno velení pro... Útečníky při obléhání, doba, po kterou sídlo se ubrání, to je docela dobrý, věrnost. Jo, to jsem se koukal teďka, hele, to se mi teďka líbí, my budeme muset spoustu věcí odemknout, no, tak. My jsme tedy připraveni se vydat proti ušákům, elfákům. Máme 40 regimentů. A... Vyjedeme z toho pobřeží. A budeme doufat, že když nás napadne jedna armáda na moři, že se zapojí obě naše armády. Já je budu držet takhle pohromadě. Nebudu je rozdělovat v žádném případě. S tebou se posunu, protože mě zajímá, co se tady skrývá. Skrývá se tu poklad. Super. Já už se dlouho neobjevil žádný poklad. OK. Srik stále ve Zlatlanu drží pozice. Nám se vztahy zhoršují, což mi říká, že brzy vypukne válka. A Srik bude mít plné pracky. Plné drábky práce a já bych mu měl tady ty vole, ty diamanty jsou tady hodně lákavý. Kolik máme přebytek? Jedna. Potřebujeme dva. To je za pět kol. Postavit tady tedy něco, abych mohl aspoň verbovat jednotky, anebo drahokamy verbovat jednotky, to je logičtější. Takže to se bude hodit určitě. Já už, my už dáme rituál, on trvá 13 kol, to bude tak akorát, nebo rituál, obřad. Ono to sníží šanci nepřátelských agentů na úspěch o 13%. Třeba posunout. Což je fajn. Protože těch agentů on jich má docela dost. Těch hrdinů a já teďka žádný hrdiny nechci z těch armád dávat pryč. Tvůj spojenec byl napaden. Agresor. Tohle je takovýhle bordel, tahle obrazovka. Takže agresor je hřeben co takových trpaslíků, se kterými jsme teďka uzavřeli mír. Sotekové jeskyně, sotekoví trpaslíci. Aha, to byl nějaký sotek asi. Obránce je teda klanmorová rána. On
Řád učenců je teda spojenec těch sotekových trpaslíků, co jsou ty vznešení elfové, které jsou tam na pobřeží, se kterými teda asi vstoupíme do války. Takže my vstoupíme do války na straně spojence, protože kdybychom nestoupili, tak nám to brutálně sníží vztahy. A já nechci úplně. A upřímně zase na druhou stranu... super. Na druhou stranu my jaksi nebudeme úplně... Jo, my jsme ve válce s nima. To je trošku problém pro mechanozbroje, ale to se nedá nic dělat. Tak. Super. Náklady na udržování jednotek pro všechny. Na 10 kol. 1100. další poklad. Sakra, tak blízko vždycky těch sídel. Co on tady má za obranu? Ty kráso, ten tady má obranu. To je hustý. Ty má slušný obrany, ty vole, on je silný. To je silný Skaven. Ale my jsme silnější. Jo, skoro. Poklad. Poklad. Sriku, běž to vzít. Běž to někdo sebere. Co jsme to získali? Jasnovědectví, trůla s mapami, šance, že nějaký dohled v kampani 50%. OK. A stoupenec, úředník, šance na úspěch, kladná vražda, dobře. Tady nic není. Že bychom zajeli dolů, opustili Zlatlan, opustili teplé místečko. Ale jo, proč ne? Vezmeme ty poklady. Vezmeme všechny poklady! Tak. My se budeme pohybovat v rámci Garera, tedy. Hezky postupně. Hele, poklad. Abychom odkrývali taje elf. Meč skutý z varpu, tedy z chaotitu. Umožňuje magické útoky, vzácné. Skvělé sekací vlastnosti této zbraně získala díky tomu, že během kování byla použita směs chaotitového prášku a oceli. Jo, tak to je to prostě. Oni to přeloží v popisku, to přeloží jako chaotit. Ale v názvu té věci to přeloží jako warp. Tak jsou retardovaní ty lidi, kteří to překládali, nebo ne? Jako nějaká konzistence toho překladu. Jo, udržovat stejný názvy, stejný překlady, ne? Ne nic? Nikomu to neříká nic? Ne? Mně přijde, jako kdyby na tom dělalo x lidí a teď řekli Standovi, Stando, dělej nadpisy. Standa věděl o Warhammeru úplný prd, tak to překládal podle toho, jak to bylo v originále, warp, že jo? A pak řekli tyhle Miluně, Miluno, dělej popisy. A Miluna přečetla pár knížek z Warhammeru a věděla, že warp je chaotit, tak to překládá jako chaotit, tyhle. Wow. Tyhle, mi z toho klepne jednou asi. A tohle je fajn. Tyhle, tiger. Strážci Fénixu a Fénix. To je dobrý. A Čeče, my tam můžeme jít, jako. Jakou on má obranu? Ne zas tak velkou. Bílý, má tam lvy. Jak to, že on může mít aristokrata tam? Šípomety. Kolik on má šípometů? Dva jenom, dobře. Když já přepnu, tak můžu začít obléhat, že jo? A když já přepnu, tak se nedostanu. To znamená, my se přesuneme semhlec. Takhle. Ještě možná blíž asi. To dám. Ne, to už nemůžu, sakryš. Já myslím, že má ještě kousíček. Tak zpátky, kvíku, zpět! A příští kolo dáme obléhání to Elasaru. Elasaru. A tyhle námořní tady, oblíhání námořní a... S váma jsem hýbal se všima už, jo. Máme 12 000 peněz! 12 000 peněz! Jsme bohatý Juateku. Musíš postavit tohle. Hele, mám já někde tohle postavený. Třetí úroveň tady s tím zvonečkem. Mám, dobrý. Já nevím, jestli mám odemknutou tu technologii v rámci toho. To mám skoro všude postavený, jak tak koukám.
Jak tak koukám, jak to mám všude, skoro. Budeme stavět tohle. To bych potřeboval spíš v Teotikvě postavit, že? Kvůli tomuhle. Jo, jo. Tak, už jsme zase na mizině. Už jsme zase na mizině, hele. Je hrozný. Kterou jsem taky hejbal. Já jsem s vámi se všema hejbal. Tak, odklikneme, začíná to být trošku zajímavý. Doufám, že se tady neobjeví nějaká armáda elfů, já chci ještě sebrat nějaký ty poklady tady. Podél toho pobřeží. 10 000 bylo fajn, 10 000 se nám hodin. Je teda škoda, že jsem to nezbíral od začátku té kampaně, ty poklady. Že kdybych se na to víc zaměřil, tak asi ten začátek nebyl tak těžký. Taky kdybych si nezboural tu budovu klanovou. To by taky asi nebylo vůbec marný. Hele, další poklad. Tady je věcí, co jsme to získali vůbec? Příznivý cesty, příznivý větry, jasně. Příznivý větry, tak to bude posádka ráda, že má příznivý větry. Morská okurka. Horší jako já bych to asi nežral. Jo, já bych to asi nežral. Stoupenec, morská okurka. No to je stoupenec dokonce, tyhle. Jdeme zpět. Já se obávám války od Tlakvy. Ty vztahy jsou čím dál tím horší. Ach jo. No. A tady přijde na řadu obléhání. Eight Peaks, což je Karak osmi vrcholků. To je jiná kampaň, kamaráde, jiná kampaň, jo. Kvíku. Hele, jo, a to je přesně to, že on prostě není součástí. Že ta voda a země jsou dvě oddělené jakoby dimenze v té hře. A pokud je jedna armáda na vodě, tak ta druhá armáda, protože to oblíhání se bere jakože je na souši, tak jakoby jsou úplně v obě v jiný dimenzi a nejsou spolu. I když jsou úplně vedle sebe. Prostě... Idiotský systém! Toho, kdo to vymyslel, tak by měli vykleštit asi, nebo já nevím. A nebo udělali speciální DLC pouze za 14,99. Budete moci hrát námořní bitvy normálně, jako obyčejný člověk. Aby to dávalo smysl, logicky. Zautočíme takhle ze souše, to bude nejjednodušší, tam už se konečně kritický neúspěch naklíkat. Ty si myslíš, ty. Don't disappoint me. Ne. Je součástí. Řekni mi, že je součástí. Je součástí. Výborně! Konečně! Co to máme za... Co jsem to tam? Bonus k čelním útoku. Co vy máte? Jde proti velkým. Obrana proti čelním útoku. Oni mají docela dobrý čelní útok, tyhle ti... 15. Nemají. Proč nemají? Mají lepší než oni, určitě 15. A kolik mají ta bořáha, viď? 10 jenom čelní útok. Tak nejlepší čelní útok mají... No nejlepší čelní útok mají... lidožrouti, ale... Jak to, že mám jenom 11? What the fuck? Se já jeden lidožrout utopil asi.
Ach jo. No, já to dám asi těmhle, no. Bonus. Tak. Dobře. Počkej, ale když dáme bleskový úder, tak se nepočítá ani naše armáda, že jo? Při bleskových bitvách nestínou ani jednou ze zúčastnění vojsk dorazit posily. Jo, já mám posily. Jo, on nemá posily, on má posádku sídla, takže to by dopadlo stejně, jak to dopadlo, když jsem bojoval tady. Minulý kolo. Dobře, tohle to vypadá docela nadějně. Takže se to samozřejmě nějak úplně totálně pokazí. Co tady? Zatracený. Ztracený náklad, růst plus 10 příjmy ze všech budov. Ogří čepel. Jdeme dál. Poklad. Objedeme to celý, z tebe bude velký námořník. Ty by ses mohl podívat. Big battle. Hello. Tak. A já jsem říkal, tady mají sídlo ještě. A tady je sídlo taky. Myslím, že je tady tohle sídlo. Ne. Šamši to vaši špiletl. Tohle bych potřeboval spíš. 3000. Co je tohle? Nákaza. Příjmy ze všech budov v této provincii. To mě úplně neláká. Já potřebuju tady, až se dostaví, postavit tu 60% příjmy z budov. Tak. Je, měl jsem se podívat ještě na diplomaci, jak si vede náš spojenec. 3 kola budeme muset čekat a obléhat. Abychom si připravili nějaké to vybavení. Já úplně nevím, jestli to chci obléhat jakoby ručně. Protože mi přijde, že kdybychom to dali automaticky, tak to bude lepší. A výborně. No nějak tady máme zablokovaný růstové kádě, potřebujeme. Chrám nákazy, ten tam dělá hodně. Chrám nákazy budeme potřebovat. Vědnost pro nové rekruty, veřejný pořádek, všechny provincie, to je docela v pohodě. Úroveň při naverbování plus 2 pro zabijáky. 4 kola. Já 8 kol. Dobře. Tak. 1500, aspoň něco. Jo, tady mají. Zapomenuté ostrovy, to zní docela výstižně. Hoj. Tak, další poklad. Co? Ti, kteří utekli, 1500, příznivé větry. Krása. Tady jsou poklady, to známe, to víme z ještěrů, že? Tak, Zlatlan. Můžeme stavět konečně tohle. Dobře. A to je tak nějak všechno, myslím, že. Světlo úsvitu, tam bych konečně měl asi postavit tohle v rámci toho, že oni mi na to vždycky útočejí. Takže by tady mělo být tohle. Můžeme se ještě posunout s Garerem. Kolehce, protože mě fakt se nelíbí, jak on je moc daleko od toho kvíka a od toho sídla. Tomu nevěřím, té hře už. A když mi to ukazovalo, že je součástí té bitvy, tak nevěřím. Nevěřím ani, co se za nehet vejde. Já, diplomacie, sakra. Já to vždycky zapomenu. Za těch 90 nebo 100 kol pomalu jsem si zvykl, že nic v diplomacii a ono najednou tam máme spoustu možností. Tak buď jsem si toho nějakou dobu nevšímal a přehlížel jsem to a hněv přírody, wow.
skáza, to už je pozdě na to. Tady hradby nejsou. Tady to dobijeme klasicky. Tak, ukaž mi, co máš. Hele, tebe dáme bodík ještě, když jsme u toho. Jo, jo, jo. Se bude hodit. Hele, další poklad. 2500, no ty kráso. Pojď sem. Kořistník, příjmy z vykrádání sídel. Náklady na verbování jednotek. Ale určitě, protože já budu potřebovat, aby měl... Noční běžce vylepšíme teďka. Ty nemáme vylepšený vůbec. Protože on nemá noční běžce, sakra. Proto. Ach jo. Ahoj, hoj. Pojď. Rumové sudy, trula s mapami. Nákrčník. Proti, nákrčník proti opeřencům. Ty jo, oni mají docela dost sídel, ty parchanti tady. Dobrý. Ty krás, on se nějak rozšířuje, ten náš tady spojenec. A nebo takhle byl celou dobu a jenom jsme si toho nevšimli. Diplomacie. Klan Pestilence. 4. Můžeme dát to vojenský spojenectví. Yes. Naši společní nepřátelé, ano, ano, ano. S kým ty jsi ve válce? Ty jsi ve válce s tím, ale. S nima ještě nejsme ve válce, protože jsme je neobjevili. S tím taky nejsme. Ale já do toho teďka ještě nechci jít úplně. Úplně upřímně do toho jít nechci. Bojuji zatím sám, to zvládneš. Hadí pobřeží, výborně, postavíme tohle, to, na to se třesu tady už tolik kol. Jdeme dál. Dokonce sídlem jsme v plusu. Nějaký divný. Nějaký divný, hele. Ta rohotá krysa. Jo, on chce vojenský spojenectví. A tak jo, tak pohoď, hele. A já jsem měl vyžádat platbu, sakra. Já, kašlem na to. Stejně co očekává, jako, že tam pojedu s armádou a pomůžu mu nějak. A to nemáme teďka finance vůbec. Pot. Plňování jednotky, to se hodí. Co, hele, mě tohle nebaví, co máme už postaveno? Všechno máme postaveno! Všechno máme postaveno, že by byl dlouhá epizoda dneska. Ty bláho, mně se nechce dlouhá epizoda. Ale mně se mi nechce to bojovat, protože to bude bolet zase. 4 kola do... Tak jo. To sice se mi to nevyplatí, budu mít moc velký ztráty, ale budíš. No, a navíc tam mají jenom jednu bránu, parchanti. Zkusíš štěstí, 20 je docela dost, ale nebudem to pokoušet. Zahájíme rozmisťování. To bude koncentrovaná obrana na jednu bránu. To je fakt nefér tohle. Já vím, že jsi klan Mors. Takže se naše bouřná havěť bude na bránu. Jakože by... No proto. Vy byste mohli... Noční běžci, co kdybyste udělali takovouhle nějakou akci tady podél a zautočili. Vás dáme zatím sem, pánové, protože... Pro vás, vás povoláme, až budou otevřeny brány. Katapult máme tady, to je super. Kam až dostřelíme? O, luxusně, takže to můžeme nechat tam, kde je. Která je slabší, tahle. Takže Quick půjde s těmahle.
zkoumák půjde s těmahle, engine bolt půjde s těmahle, to engine bolt, ne, je to Nurglost. Nurglost by s těma, tak. Vy byste mohli jít. Hele, vy máte větší obranu než ti. Jo, kopíníci, a ty jsou už zabraní, dobrý, tak to nic, takže. Takže takhle. Takhle. S Kvíkem. S Koumákem. S Nurglostem. Vy musíte počkat hold, až bude připravena brána. A posily nám přijdou přímo tady. Ty vole, to bude zase bordel. Je. Málo místa tady je, takže úplně nevím. Jak se tam všichni vlezeme teda. Tak. Zkusíme zákeřnou akci. Roztáhnout je. Střelci jsou sice nebezpeční, ale myslím si, že takový bílý chraseští lvy jsou asi trošku více nebezpeční. Zbroj prorážející. No my tam utočíme morovejma míchama, kteří nemají žádnou zbroj, takže to je úplně asi jedno. Tak, ale zautočíme na tyhle ty, tak. Jo, to by mělo být dobrý. No, zbytek uvidíme, no. Zbytek ještě zatím necháme. Už to pálej. A bude bolet. O, naše katapulty, chaotitové koule. Nice. Dobře. Dorazili nám posily. Šedý věštec poslal svou havěť. Běžte dopředu! Tak. Vy zkuste pálit na tohle. A vy útok. Ty kráso, ty to tam kmitaj. Aaaa, okapový běžci, na ně! Jo, akorát si to trošku zpomalíme, protože tady je brutální bordel. Tak, kde máme myšího koumáka? Myší koumáku, kamaráde, kde seš? Tady seš, vidíš to, hele. Myslíš, že by ocenili nějaký ten blesk? Já myslím, že jo. Já myslím, že by ho rozhodně ocenili. Tady to schytávají, ty kráso, ten katapult. A tak jo. Katapult to asi nepřežije. Takže to bude muset udělat takhle. Vidíš to, ocenili blesk. Já jsem to říkal, že to ocení. Tak. A myslíš, že ocení ještě takovouhle nějakou jako vychřici? Já si myslím, že jo. Pojď sem. Tak, vylezete nahoru, to je krásný. Vy se přesuňte tady, semhlec. Tak. Noční běžci. Vy můžete rovnou líst nahoru. Kde máme to vůdce jejich... Ty pojď sem. Tak, vy pojďte nahoru. Vy pojďte sem. Vy už pojďte nahoru. Ty jim tam. A ty už nic nemůžeš sesílat teďka zrovna konkrétně. Takže takhle. Co to tady mají? Tady mají nějaký šípomety. Wow. Wow, šajt. Jsem si říkal, kde jsou parchanti. Hoši, udržíte si asi distanční režim, možná, no nevím. Palte na tohle. Tak, tady to leze nahoru. Kde máme Kvíka? Kvík už je tady. Kvíku. Zautočte na ně.
jsou ty hrdinové. Sakra, tady potřebujeme hrdinu. Kde se šedý věšče? Tady až někde. Hlubinou hrozbu. Problém, že já ji nemůžu seslat. Au. Hele, vy... Pojďte sem, FPS dostávají těžce na zadek. Heleme se, lidožrou ti to zvládli. Už to tam ničej. Krása, krása, krása. Kvíku, zap ho. Ty... Pal to tam, per to tam. Vůbec se s nima nepárej, ty zautoč na ně. Ne, vy zautočte na ně, ty zautoč na ně, tak. Komáku. Hele, tohle. Ne, to je moc vražedný, to by zabilo naše. Tohle je lepší. Jo, my nemůžeme, co? To nejde na té hradbě. Jež na ně. Tak, jo. Ještě, oni nemůžou, musíme takhle. Hele, to jsme rozbili. Před hordyme. Moc velký bordel, jak říkám. Nevím, tyhle bitvy takovýhle bitvy já nevím, mě se moc nelíbí. Upřímně, protože člověk vůbec nemá přehled, co se děje. Hele, kvíku, zap tohohle parchanta konečně, výborně, a zap tohohle parchanta, tak. Na něj! Tak. Krása. Tihle, vy utíkáte kam, hoši? Kam utíkáte? Já myslím, že nikam neutíkáte. Ne, tady se neutíká. Tady se rozhodně neutíká. Sakra. Začínaj mi vadit ty šípomety s těma Fénixama tam. Jejich hrdina je zabit právě. Což by mohlo hodně ovlivnit jejich morálku. Vítězství je na dosah ruky. Nepřátelský šlechtic byl zraněn. Já myslím, že jejich Fénixové orlové jsou absolutně... Budeme muset přestát tu palbu. Budeme se muset skrýt asi sem. Tam by jsme mohli mít aspoň nějakou drobnou převahu. Kde seš, koumáku? Tady. Ale... Kam bys to mohl prdnout ještě? Co ty na to? Už asi nikam, co? Ne, to je moc riskantní. Zabijeme svou havěť. A... Tak. No jo, asi, hele, oni si nějak snaží zase... zmátořit, takže my na ně zautočíme normálně. Pobyte je, nestůjte tady. Kvík si vezme na starost ty šípomety. Katapulty nevím, proč zase tyhle kam jdou. Přišel jsem o katapult jeden. Prostě. Zrovna u těch katapultů si myslím, že by mělo být... Kdo zdrhá? Někdo zdrhl. Klanový krysy asi, co jsme vyvolali. Zrovna u těch katapultů si myslím, že by mělo být... Aby prostě nenásledovali. Aby to mělo být automatický. Kvíku, ale... Blbče, proč to dělám tyhle složitě, když to jde jednoduše, že? Tak, já nevím, proč to dělám takhle složitě. Když mám hlubinou hrozbu, tyjo, tak... Takhle. Je zajímavý, že prostě nepadli v momentě, kdy jsem jim zabil toho jejich hlavního. Šéfa. To je docela odolnej ten šípomet, jako.
Kvík, proč tady stojíte, když jsem vás poslal na útok? Ti tady bojujou s tímhle s tím, ty tady bojujou s tímhle s tím. Tady mám spousta regimentů, který nic nedělají, takže prostě... A jo, to je efektivní tohle. boha jeho, pryč. Jdeme. To dobývání za Skaveny je... Ty vole, jak to, že utrpěli takový ztráty? Od čeho utrpěli takový ztráty? Z těch věží? Já se tam pořádně s dalšíma jednotkama ani nedostanu. Celá armáda čeká. Ale vyvoláme další tu. Co to dělá? Útok, zbroj, umím či psychologii. Akurát, konečně. Tohle dobývání je prostě za Skaveny marný, jo? Vzhledem k tomu, že oni mají obrovský regimenty, který potřebují hodně místa a hlavně oni potřebují útočit na protivníka z více směrů. A jakmile takhle bojujeme na hradbách, kdy prostě útočíme z dvou směrů, v podstatě zleva zprava, tak proti silným jednotkám mají problém. Generalissimus máme achievements. Vyhraj v průběhu jedné kampaní 50 bitev, to je super. Uvidíme, jak se nám doplní ztráty, nic moc, ty bláho, nic moc. Docela brutus, no. Jsem věděl, že to mám dělat automaticky radši. A hlavně tyhle jedna brána, jedna jediná brána. Tam není kudy má se dostat, jo, jinudy. Jednotky se tam zaseknou. A by mě zajímalo, odkaď, kde ty vrači varpového ohně, chaotitového ohně, dostali takovou čočku. Já mám dva typy. Buď to zvěží, protože ty furt jakože fungujou, což je kravina, aby fungovaly. Jo? Oni fungují, když je tam nějaká, když je tam regiment toho obránce. Ale je blbost, si myslím, aby fungovaly i nadále v případě, že jsou tam už regimenty protivníka. A ono to dál střílelo. Takže buď to střílelo tohle, což je pravděpodobný, anebo střílely ty šípomety, protože ty mi přišlo, že střílely tak nějak jako hodně divně za hradby. Ala tyjo, ten film Wanted, kde ohýbali dráhu kulky, jako mi přišlo jako něco v tomhle stylu. Ale asi to byly ty věže. No, každopádně tady opět počítač udělal jednu zásadní a naprostou chybu, že dva Fénixy a jednoho Orla nechal tam. Zase na druhou stranu, kdyby tam nebyli, tak vezmu ty tři regimenty nočních běžců, zautočím na ty šípomety a s bohem a šáteček, že jo? A zvítězili jsme. Srovnáme se zemí. Počkej, jo, nemůžeme, tady to je, už jsem si zase myslel, že to tady není. Srovnáme se zemí, ty kráso, vyplenit. Příští kolo to zničíme. My to vyplníme, příští kolo to srovnáme se zemí. Jsem debil, ne, ty vole. Trošku, občas možná, ale teď ne. A byli jsme miliardu hrdinů, evidentně. Ne. Nic nedáme, všechno budeme pokračovat až v příštím díle, protože 40 minut skoro, ale poklad. A možná nějaký poklad? Jo, ještě poklad, mě zajímá poklad. A 2500, a 32 000 za Skaveny, to je, haha, nejvíc, kolik jsme zatím měli, ještě tady si chci zajet poklad. Poklad. 1500, Tady je neskutečný množství těch sídel, to je opravdu, tady je armáda dokonce. Ty kráso, tady toho je. No nic, helejte se, to je opravdu všechno pro dnešek, já vám tady moc děkuju za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Total War Warhammer 2, zašlo let's play za Skaveny, aby se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.